Takže to vypadá, že máme všechno připraveno. Jsme rádi, že jste tady v takovém hojném počtu, tak by to mělo být veliký. Já jsem Jakub, to je můj kolega Pavel. A máme tady poslední z série show, které dneska probíhaly v Ekvivalendy. Máme tady kolegy z Německa, Zauberhafte Physik from Göttingen. Takže možná na začátek, že bychom jim zatleskali. Okay, so thank you all for coming. So we are Sebastian and Johannes. Thank you. And now we try to get your attention. Takže já jsem Sebastian, tady je Johan a Sebastian a děkuji vám, že jste přišli a teď vám něco ukážu. So to start, we brought you a beautiful natural phenomena, which we're going to show you. Tak teď ukážeme takový pěkný, přírodní zákon, který nám procedka ukážou. Tak já zkusím, jo, dobrý, už to slyšet? Tak, spojíme si na to světlo. And for it we brought two chemicals. Tak, přinesli si na to kluci 2 chemikálie. A rukavice. A světky. Takže rukavice, chemikálie jde dovnitř. What are you doing? What are you? This is a German show. We need safety precautions. Jo, to je německá show, tohle teď se musí dodržovat nějaký bezpečnostní předpisy. So, and second chemical. Takže světla dolů. To je dovnitř, zamíchaj. And countdown, 3. A odpočítám to. 2, 1. Tak, jeden už nám odpálil, druhý ještě musíme chvíličku počkat. A aspoň vidíte, co vás čeká. Takže ještě se tak, super, takže potles pro kluky. Ten přírodní jev, který vám chtěli ukázat, tak to je aurora, nebo je polární záře. Okay. Yes. Thank you. So, natural phenomenon, it kind of looks like the northern lights. Tak, jak říkal už Kuba, že to vypadá jako polární záře. And what we had here was boric acid and methanol. Tak, co tam kluci namíchali je metanol a kyselina boretá. And the green color that you see comes from the boron inside this boric acid, which when we burn it gets excited when it gets energy and then it emits green light. To světlo, které jste viděli, tak vychází z té kyseliny, kterou když zahřejeme, tak potom vydává světlo. Takový částice ještě, takže hned jsou excitovaný a vydávají světlo. Zelené světlo. Okay, and for the next experience, you already have seen Jingyan, who brought us the nice helmets. Tak už jste viděli tady kolegu, který už přinesl ty štíty. And he is our guest from Taiwan. Je to návštěvník. Náš návštěvník je na točivé židli a má hodně těžký kufr. Tak a vidíte, co se děje, když zvedá ten kufr nad hlavu, anebo když... A vidíte, že se otáčí, i když vlastně se nějak jako by tomu nepomáhá, jenom zvedá ten kufr nahoru a dolů. Tak teď vám ukážeme, co se skrývá uvnitř toho magického kufru. Možná. Tak ale je to hodně tajný, takže není úplně jednoduchý to otevřít. Takže přidoli, kdybyste se chtěli dostat do toho kufru. Zero is the round thing. Tak si radí, že nula je ta kulatá. Teď vidíte, co je uvnitř.
Je tam těžký železný kolo, které se točí hodně rychle. Když jedete na kole a jedete hodně rychle, můžete si udělat vlastně ruky z řídítek, můžete jít bez rukou, bez držení a stále pojedete rovně. Takže je těžké spadnout. To je to, proč je těžké ten kufr držet. Je to takový gyroskop. Tak. Takže So, and now for our next experiment, we are going to need a few volunteers from the audience. tak a na další experiment budeme potřebovat pár dobrovolníků z publika. Takže kdo bych... Tak budeme potřebovat 5 dobrovolníků. 5 dobrovolníků kluci si vyberou, takže se hlaste, když se choose which 1, 2, 3, 4, 5. Yes, so tak, máme 5 dobrovolníků. Maybe we need more, a few seconds. Za chviličku budeme potřebovat asi 5 dobrovolníků, takže se musíte bavit. And so what we're going to do is Sebastian is going to try and play some music for us. Tak Sebastian nám teďka zahraje nějakou hudbu. Zkusí nám zahrát. Music? Slyšíte hudbu? Not playing, is it? It's playing. Okay, so this is where you maybe need to help us. So you come here, give me your hand. Tak, teďka budeme potřebovat vaši pomoc, protože zatím nám to moc nehraje, takže prosím tě, pojď takhle a chytni to takhle, chytni rukou, jako to zažívá. Okay, and now you're going to stand in a line. Tak postavte se do řady, mezi těma dvěma tyčema. Hold it with your right hand and give me your left hand. You can face the crowd. Yeah, maybe face the crowd. Otočte se, abyste byli čelem. Give me your left hand. Hold hands. Tak, takhle. Hold hands. I need to hold hands. A musíte se držet za ruce. A otočte se takhle obličem k publiku. Jo? Tak, super. A chytněte se za ruce. Jednou rukou držet ty tyče asi, ne? Ještě ne? Ne. Ještě ne, ještě vydrž. Tak, a tady si kluci chytněte za ruce. Tak, tady tohle rukou si chytněte. Tak, super. A už to. Tak, teď se puste. Again. A zase. Takže můžete se... Puste se, kluci, puste se. Not you. Tak jenom vy dva se puste, jenom vy dva. Why it's working? Ale stále to určitě. Johan je držel za ramena, takže přinášel ten signál. Your noses, yeah. Tak, chytněte se za nos, chytněte se za nos. No, not yours. His nose. Chytněte za nos vašeho souseda, chytněte za nos. Chytíme za nos. Já jsem mohli hrát. So now you have become yourself a conductor because we cut this cable here at this position. It's cut open, but the human body can conduct electricity. So they are making the cable. Tak, kluci nám teďka vlastně zafungovali jako kabel, jako vodič, protože kluci z Německa takhle mají vlastně 2 vodiče, které nejsou spojený a díky tomu lidskému řetězu jsme je propojili a mohla nám ta hudba takhle krásně hrát. Okay, so thank you. Okay, and so today in the previous shows we've seen a few explosions. Dneska během těch předchozích show jsme viděli pár explozí, výbuchů. And we're not going to make this barrel explode, but we're going to do something else. Ale my se nechystáme tady ten barel vyhodit do vzduchu, ale chystáme se s tím udělat něco trošku jiného. And for that we again need some help from Lara and Tom. Tak a budeme zase potřebovat nějaký další pomoc, ale teďka ve formě teda tady kolegů tady ze Zauberhafte Physik. And so we're going to cool this down. Tak my ten barel jdeme. Teďka jsme ho zahřívali a teďka ho kluci schladí. Teď se dlouho ten barel nahříval, kluci ho uzavřeli a teď ho rychle schladí.
Tak už vidíme, že se nám něco děje. And the barrel is gone, the cloud! So what happened here? Tak co se nám tady stalo? This was not an explosion, this was an implosion. Tohle nebyla exploze, ale tohle byla imploze. And before, in this barrel, we also had some water, which we were boiling up. So it was boiling water inside. Tak, z začátku byla vevnitř vařící voda. And all the steam inside was replacing the air. So there was no air, but only steam. Tak, teď tu máme trošku bazének, ale Johannes říkal, že vevnitř vlastně veškerý ten vzduch, co tam byl nahrazený vlastně vodníma parama. So, but when you have steam, it's very hot, over 100 degrees. And when you then cool it down again, the steam becomes liquid water. Tak když schladíme vlastně tu horkou páru, která má více 100 stupňů, a schladíme ji, tak se z ní zase stane voda. And because there was no air inside anymore, then we have a vacuum, and the barrel is not strong enough. The air, the pressure of the air around us is so strong that it just crushes the barrel. Tak a protože se nám ta pára se nám změní na vodu, která má menší objem, tak nám tam vznikne vlastně vákuum. A ten vzduch, který kolem, ten tlak vzduchu, který máme tady kolem, rozmačká takhle ten barel, protože má takovou sílu, že když má vlastně přetlak oproti tomu barelu vevnitř, tak ho dokáže takhle zničit. Okay, thank you. And now back to lava. Tak a teďka si zase ukážeme zpátky k čemu? Vaře. Vaře. Takže teď si ukážeme další experiment, který je se svíčkami. Takže mi řekněte, co se stane, když ty svíčky zapálím a dám na to tady to akvárko skleněné, zakryju to. Tak, co myslíte, se stane? Tak, ty svíčky zase... The flame will go off. Přesně tak. Takže si zapálíme svíčky. Okay, as you can see, I've got a short candle, a very large candle, and a medium-sized candle. Takže jak všichni určitě vidíte, mám tady malou svíčku, střední svíčku a dlouhou svíčku. Okay, and I want you to guess which candle would go out first if I put this glass tank on top of it. Takže ještě další hra. Teď po vás chceme, abyste řekli, která ta svíčka zhasne jako první, když na to dáme tu klidku, tu skleněnou. Takže kdo si myslí, že to bude ta nejmenší svíčka, která půjde jako první? Tak to jsou si 2, 3, 4, dobře. Poledem. 5. Kdo si myslíte, že to bude ta střední, ta prostřední? Kdo myslí, že ta je prostřed? A kdo si myslíte, že tam nejvyšší půjde první? Takže si to zkusíme. Kubo, jsi na vodě. Tak budeme koukat na svíčky, celá tady experiment povede, Kuba se tam si zatím popere a to tady máš. Tak vidíme, že první zasla nahoře, třetí. Tak proč se nejdřív zasla ta svíčka nahoře? Co myslíte? Tak, když ta svíčka, tak dobře, tak si to vysvětlíme rovnou. Takže když ta svíčka hoří, tak nám vytváří, při tom spalování se nám vytváří oxid uhličitý. Tak možná byste si řekli, že nejdřív zase ta malá svíčka, protože oxid uhličitý je těžší než vzduch, má vyšší hustotu, takže bychom si řekli, že klesne a uhasí tu malou svíčku. Ale... And as you might know, hot things, hot air rises. So the carbon dioxide accumulates on the top of the box and first reaches the highest. Tak, ale ten oxid uhličitý se nám uvolňuje vlastně z toho plamenu té svíčky, která hoří. A jak je horký, tak vlastně možná víte, že horké věci se drží nahoře, že horký vzduch spolu stoupá nahoru a stejně tak oxid uhličitý, takže se drží nahoře, takže první svíčka, která nám zasne, je ta nejvyšší. Tak. A to je celý, takže zase zatleskáme.
our next experiment. Jing is our expert for cold temperature. Tak, Jing je tady expert na studenou teplotu. So, does anyone know what is this? Tak, víte, co je tohleto, co má v ruce? Tak klidně můžete říkat nahlas, můžete se hlásit. Yeah, it's nitrogen, yeah. Yes, it's liquid nitrogen. And do anyone know how cold it is? Tak víte, kolik má stupňů tekutý dusík? Nebo kapalný dusík? Hodně málo. Yes, very cold. Tak, It's jo. about minus 200 degrees Celsius. Tak, má skoro minus 200 stupňů Celsia. So let's do something interesting with this. Takže si zkusíme nějaké zajímavé věci s tím dusíkem. Oh, sorry. Tak, teď jsme to dali do nějaký nádoby. To už jsme uspali a vidíme, jak ty korky, ty špunty skáčou ven. Schneller. Tak, faster, rychlej. Ještě máme špunt. Ale už nemáme dusík. Let's see why it don't jump. Tak se podíváme, proč to nevyskočilo. Because there is no liquid nitrogen anymore. Žádný kapalný dusík vevnitř. So I need a volunteer to try this. Takže potřebujeme jednoho dobrovolníka, že si vyzkoušíme. This, yeah. Tak, dobrovolník už nabíží. I will refill some liquid nitrogen. Takže doplňme trošku toho kapalného dusíku. Tak pojďte mi tady za stůl, takhle. Tak tady máme nápis Winter is coming, zima se blíží a máme pokusy s kapalným dusíkem, tak takový tematický. Musíme to ještě jednou. Musíme ještě jednou. Does anyone know why this happened? Tak, no víte, proč se to stalo? Proč to vystřelil ten korek? Tak, no, víš? No, pověď. No? Přesně tak, there was a high pressure inside. Yes, so this is, yes. Also, just like you are cooking water at home, with high temperature the water will turn into gas, and the volume will expand to about 100-700 times bigger. Takže když doma vaříte a ohříváte tu vodu, víte, že když se to potom, když ta voda začne vypařovat, když se něco vypařuje, když se něco ohřívá, zvětšuje to svůj objem. A dusík může zvětšit svůj objem až 700krát, když se kapalně stává plyn. So we have said that the liquid nitrogen is very cold. Mohli byste zavápat uklízečku, když tak, aby nám to tady přišla vytřídat, to tam holky nemusí vytřídat. Matěj, máš vysílačku, můžeš zavolat paní uklízečku? No, děkuji. So it's very warm for the liquid nitrogen here, so it will expand very quickly, and it causes a very high pressure here. So tohle jsme zhotovili na tekutý dusík, kapalný dusík, takže když ho do toho naléjeme, potom je tam velký tlak v okamžiku, kdy toho uzavřeme pevně tím korkem. So this pressure will let this thing jump. Takže ten tlak, který tam vznikne, tak vytlačí ten korek. So let's make it at least one more time. Tak se na to koukneme ještě jednou. So Thanks, Jing Yang. And now for finishing our show. A na závěr naší show we want to make a great final. Uděláme velký finále. And every final has to be a big thing. Tak a na každý finále to musí být velká věc, velký pokus. Therefore we prepared our party music box. Takže jsme si připravili náš party reprák. So let's see what our party box looks like barbecue.
Vypadá to, že to je na grilování, ale není to na party. Ale ne na grilovací, ale asi na tanečí. Přesně tak. Tak možná jste viděli... Takže muziku jsme zapli. Tak možná jste viděli, jak tady kluci z Dánska měli rubencovou rubici, protože si zkusíme ukázat něco podobného. Okay, now it's somewhat working, so... Aha, takže tady to nefunguje pěkně, říká Hannes. It's what we call a pyrobox. To, co vidíte, tak tomu se říká pyrobox. So it's a metal container, and in the top there are 2,500 volts. Je to kovová bedna, která nahoře má 2000 děr. And we have two loudspeakers, one at the front and one at the side. A máme tam dva reproduktory, jeden na straně před vámi, co můžete vidět, a jeden vepředu, jeden na straně. And then we're pumping gas into it, which flows out of the holes. Pouštíme do toho plyn, který potom stoupá z těch děr. And it makes patterns according to the music. A podle té hudby, kterou tam pustíme, tak to dělá vzory různé, toho ohně. Sometimes you can see when there's a big bass, it'll pump out a lot of gas. Někdy to vytlačí hodně toho plynu, když je tam třeba bas, když je to hluboký, takže to můžete vidět ty plameny teď třeba. Yeah, and so it looks very nice. Takhle to krásně kreslí, takže to je to, co jsme vám chtěli ukázat. Okay. Když si možná stoupnete, uvidíte možná i ty plameny, jak tančí. Okay, so in that case, thank you for your attention and thank you for coming to Icelandia. Děkuji vám, guys.